Možná si také říkáte, jak to, že na slevových serverech nacházíte elektronické cigarety za mnohem nižší ceny než u specializovaných prodejců, jako je například Nikotin.cz. Já jsem si to říkal taky, tak jsem si je objednal a vyzkoušel. A teď vám ukážu, co jsem zjistil. Pošlete tohle video klidně kamarádům, kteří naletěli a dnes na elektronické cigarety nadávají a házejí je všechny do jednoho pytle. Nejvíc vás asi zajímá, jak budete se kterou elektronickou cigaretou spokojeni, tudíž jak silně a intenzivně kouří. První prodejní hitovka slevových portálů je takzvaná Health e-cigaret. Prodává se v různých baleních, ale většinou ji poznáte podle tady takovéhoto balení kapslí. Tak pojďme se podívat, jak ten zázrak funguje. Takže vytáhnu si cigaretu. Tak, no, nějaký dým byl, ale jak vidíte, schválně potahuji jenom do úst, protože kdybych potahoval až do plic a vyfouknul, tak vlastně neuvidíte skoro nic. Tak, zkusím ještě tu druhou cigaretu z balení, třeba to bude o něco lepší. Tak, takže takhle nějak kouří Health e-cigaret, kterou seženete za nějakých 250-300 korun. V podobné cenové relaci máme v nabídce cigaretu, která se jmenuje Super Smoke Maxima a v dotované akci vychází na 490 korun. Jsou tam samozřejmě taky 2 cigarety a navíc manuál a navíc je tam ještě sada 12 různých tabáků z řady Silvera. Takže vytáhnu cigaretu, sešroubuji a schválně, jestli tam uvidíme nějaký rozdíl. Tak, já myslím, že ten rozdíl je vidět na první pohled. A teď pojďme na silnější kalibr. Nejpopulárnější modelovou řadou současnosti jsou elektronické cigarety třídy Ego, kterou u nás na Nikotin.cz najdete pod názvem Super Smoke Unikát. Často se prodávají v takovýchto nebo podobných krabičkách a když jsem ji rozbalil, tak jsem sám byl překvapený, že na první pohled ta cigareta vypadá de facto úplně stejně jako ta naše. Tak pojďme se podívat, jestli taky stejně kouří. Takže vytáhnu si, odpařovač se jmenuje Ego T, takzvaný tank systém. Je to první vlastně z řady takovýchhle tanků. Pardon. Na slevovém portále jsem si ji koupil za nějakých 800, 900, nepamatuju se přesně, protože jsem na ní musel 14 dní čekat, ale nechci slevu zadarmo, tak si klidně rád počkám, že? Tak. Takže zhruba takhle nějak kouří ten slevový zázrak. A teď si vezmu Super Smoke Unikát. Jak vidíte podle obrázku na první pohled, stejná cigareta nebo velice podobná, ale teď je otázka, jestli bude taky stejně kouřit. Vezmu odpařovač z této sady, který je nejpodobnější tomu, který se vám ukazoval před chvílí, takzvané Ego C, což je vlastně úplně stejná konstrukce, akorát ta odpařovací spirálka, ta odpařovací část se dá u C vyměňovat. A jak to bude teda s intenzitou kouře? Já myslím, že je to vidět na první pohled.
Ten rozdíl je, myslím, naprosto markantní. Pokud vám to ještě nestačí a chcete něco silnějšího, tak si ze sady Unikát vezmu druhý odpařovač, který se jmenuje Echomizer neboli Ego K a našroubuju a uvidíme, co se stane teď. Opět vidíte bohatý, silný dým. Myslím, že je to nesrovnatelné s tím, co bylo předtím. Ve všech případech, jak už jsem říkal, tahám jenom do úst, nikoli do plic, aby to bylo srovnatelné. Tak a pro extra silné kuřáky máme v sadě Unikát hit ještě třetí odpařovač. Vypadá takhle, jmenuje se Ego 2TV. Jak vidíte, tvarově je trošku jiný, používá slim plochý náustek. A jak to bude s kouřem? Opět bohatý, mohutný, silný dým. Tak možná si říkáte, no jo, jenomže tady tahle sada bude určitě podstatně dražší a kdo ví, jestli se mě to vyplatí, nevyplatí a tak dále. Takže za tu slevovou sadu, která kouřila, já tu ukážu ještě jednou, tady tuhle sadu, vezmu ještě tu druhou cigaretu. Vidíte ten rozdíl oproti tomu, když si vezmu třeba to Včko, tady se za ten kouř můžu schovat. Takže zatímco za tuhle sadu jsem zaplatil nějakých 800, 900 podle toho, kde zrovna ji seženete, tak za tady tuhle dotovanou sadu Unikát dáme 790 korun, opět v dotované akci se slevou 1500 korun, s tím, že v této ceně 790 korun máte navíc ještě tester 12 různých tabákových příchutí z řady Silvera. Takže já myslím, že teďka už víte, proč se vyplatí nebo nevyplatí kupovat elektronické cigarety na slevových portálech, na aukčních serverech a podobně. No a až zas uslyšíte někoho, že nadává, že si koupil elektronickou cigaretu a ona mu nefunguje, tak mu prostě připomeňte tady tohle video. Pěkný den!